malý. Jo no. To je ale každý letadlo, jakmile ho vybalíš na letišti, tak je malý. Ty, ale to je, jak to se to dostane do otáček, tak to má zvuk opravdu jak, opravdu dopravní letadlo, že startuje. Jak, to, ty malé otáčky, dá se slyšet ty motory, jak to. Ale jak to začne hvízdat, tak to... Ale jo. Jo, leď. No jasně. Jako víš co, zkus se rozjet a uvidíš, co to udělá. Jo. No? Maximálně tam přibrzdíš do tráví. To půjde. Jo, to vyšlo. Ale už by letěl. Ale to vyšlo.